Televize Barrandov uvádí. Čas tulipánů. I hotel je velmi hezký. Ano, velmi. Služby jsou dokonalé. Zůstaneme tu přes noc. Nedžipe? Jak by to vypadalo? Co řekneme doma? Stačí, když řekneš ano. Co já vím, může se stát, že se nám pokazí auto, nebo něco jiného. Napadne sníh. Stačí, když budeš souhlasit. Okamžik. Prosím. Nedžipe, nechtěla jsem tě dnes vyrušovat. Ale stále myslím na náš rozhovor. Opravdu? Já jsem moc šťastná, že jsem 59. část. My dva spolu kráčíme životem. Udělám pro tebe všechno. Protože já tě miluju. Nevím, co říct. To jsem nečekal. Neodpovídej mi hned, Nedžipe. Snad jsem tě moc nevyrušila. Vyrušila si mě. Chápu. Já jsem doma a promluvíme si večer, až přijdeš. To bude lepší. Chtěla bych být s tebou a všechno ti říct. Doufám, že jsem se v tobě nespletla. Budu trpělivě čekat. Kdo to byl, Nedžipe? Někdo z práce. Máme jeden obchod. Ptali se, kdy bude jednání. Bože můj, to musí být důležité. Podívej, zblednul si jako stěna. Proč se nezeptají Činara? To nemůžou zavolat Činarovi do firmy? Je to skvělé, že? Skutečně, výborné. Už vidíš, že to není hra? Co? Aha. Tak jak to bude? Kdo nám zaplatí? Činar Ilgas. Cože? Činar Ilgas. Požární alarm. Pane Činare, opusťte kancelář. V 8. poschodí hoří. Nedělejte paniku, sejděte po schodech.
nám teda dej Činarovo číslo. Zavoláme mu a všechno mu vysvětlíš. Co? Onem, rychle! Rychle! Kudy mám jít? Po schodech, rychle! Pospěšte se, rychle! Kudy to Hoří! měli? Říkejte, co nejrychleji můžete! Běžte po schodech! Všichni musí okamžitě opustit budovu, opatrně! Už jsme venku. Žádnou paniku! Tímhle směrem, rychle, rychle, pojďte! Pojďte! Ano, poběžte. Pojďte! Říkejte! Všichni venku, zamkli jste výtahy. Ano, pane. Běžte to zkontrolovat. Ano, pane. Hlavním vchodem. Nezvedá telefon. Neslyší to. Asi má jednání. Tvůj švagr asi nemá čas, že? Zkuste to znovu. Určitě to zvedne. Tak co? Kontrolujeme všechna patra, evakuace pokračuje. Hasiči už začali hasit požár. Klidu, lidi! Kde všude hoří? Hoďte sebou! V 8. patře. Doufejme, že se nerozšíří nahoru. Stát by se to mohlo. Oběžte tudy. Všichni jsou pryč? Ano. Zkontroluju to. Činere, všichni zaměstnanci jsou v bezpečí. Zkontrolovali jsme každé patro i toalety. Tak běžte ven, rychle. Ano, pojďme. Pospěšte si! Volejte sanitku! Ještě jednu! Já jsem tak vyděšená. Pojďte. Vy tam, ano. Jak je vám? Dobře, jde v pořádku. Co jí? Jenom se nadýchala kouře. Není to nic vážného. A co ostatní? Klid. Jen se pár lidí přiotrávilo kouřem. Do přímého kontaktu s ohněm se nedostane. Už je dobře. Přátelé, nesmíme zablokovat nouzový východ. Není důvod k panice. Uklidněte se. Všichni zkontrolujte, jestli vám někdo nechybí. Musíme zjistit, jestli někdo náhodou nezůstal uvnitř. Hlavně žádnou paniku. Uklidněte se. Jusufe, viděl jsi Edge? Než začal ten poplach, viděl jsem ji odcházet. Opravdu? Odešla ještě dřív, než to začalo. Tak dobře. Snad je v pořádku. Určitě. Volám už postý. Tvůj manžel to nezvedá. Ali? Pane Činere, v patře nikdo není, zkontrolovali jsme každou místnost. Šéf hasičů vzkazuje, že požár mají pod kontrolou. Skvěle, díky. Chci všechno důkladně prošetřit. Zjistěte příčinu požáru. Tak jak?
Dobrý, díky bohu. Mají to pod kontrolou. Činere, našel jsem nahoře váš telefon. Pořád zvonil. Aha, díky. Utíkej se podívat do jídelny, běž. A co personál? Všichni v pořádku. Tak se o ně postarej, prosím, Mehmete. Dej mi radši jiný číslo. Matka, volejte jí. Tak diktuj. Konečně volá tvůj manžel. Pane Činare. Volal jste mi? Volal, ale k vaší velký smůle, pane. Jsem se nemohl vůbec dovolat. Neznám vás. Ne, neznáte mě. Poznáme se, až přijde čas. Proč voláte? Co Váš švagr u nás má dloužek. Pro vás to nic není, ale pro nás je to hodně. Tak jsme si řekli, že zavoláme. Co to má znamenat? To je vtip? Teď není čas na žerty. Kerem nám dluží peníze. Dostaneme je od vás. Jaké peníze? Co to říkáte? Kdo jste? Mám tu někoho u sebe. Já nechci mluvit za ní, takže teď... Co pak řekneš na mýho hosta? Představ se, krásko. Toprak. Toprak. Slyšíte? Co, Toprak? Vidím, že vás to překvapuje. To máme zvláštní den, co? Kde jsi? A co jsi jim udělal? Ne, zatím ještě nic. Jsou v pořádku, ale jestli neuděláš, co chci, rozmyslím si, co udělám já. Poslouchej, jestli se jich dotkneš, zabiju tě. To neříkej. Tak co po mně chceš? Není to moc. $1 milion. Za ně dostaneš švagra svou ženu. Je to jednoduchý. Rozumíš? Můj dluh je 250 000. Drž hubu, hajzle! Co to děláte? Ty drž hubu! Žádný řeči, nebo bude zle, krásko. Co se tam děje? Poslouchej mě, jestli se jim něco stane, zabiju tě. Všechno záleží, jak rychle budeš jednat. Kolega ztrácí trpělivost. Dobře, řekněte, kde jste. Na to, kde jsme se vykašli, Činare. Přivez peníze. V 10 večer v Sirkeži. Tam dostaneš holku. A svýho švagra. Tak dobře, ale jak tě poznám? Musím uznat, že ti to myslí, Činare. Neboj se, my tě známe z novin. Aha. Jestli se pokusíš zavolat policii, budeš toho hodně litovat. Přijdeš tam úplně sám. Rozumím. Nikomu to neřeknu. Teď mi dej Toprak, chci s ním mluvit. Jak chceš, tvoje přání se splní večer v Sirkeži. Poslouchej, chceš peníze? Tak mi ji dej. Mluv stručně, nebo už mě nevidíš. Toprak, jak ti je? Neublížili ti? Činare, Toprak? Nic mi není. Dobře, tak buď klidná a neboj se, já to vyřeším, neboj se, vysvobodím vás, jo? Činare, dnes je poslední den k odeslání přihlášky do školy, pošli ji. Přihlášky? Co to říkáš? Tak dost, už si mu řekla, co si potřebovala. Toprak! Činare, hasiči byli skvělí. Požár je úplně pod kontrolou, nezaváhali ani na minutu. Uvidíme, jak tě tvůj muž miluje. Za tvou tvářičku dá prachy.
Ale když už jsme tady, můžeme se podívat na víc míst. Někde tu přespíme. Užijem si to. Dobře, sestro, dobře. Chápu. Měj se hezky. Co ti Nedres vykládala? Upřímně, Iqbal, nebudu ti lhát, nemám k tomu důvod. Když jsem řekl, že zůstaneme přes noc, nebyla moc nadšená a zavěsila. Proč jsi jí to říkal, Nedžipe? Slyšela jsi, Iqbal. Hned jak jsem se zmínil, že tu zůstaneme přes noc, napadlo mě, že nás podezírá. Samozřejmě, když řekne, že tady zůstáváme přes noc sami, naštve jí to. Měl si jí říct, že se něco stalo a proto tady musíme zůstat. Že se třeba porouchalo auto. Tak promiň, Iqbal. Nejsem zvyklý lhát. Nevěděl jsem, co říct. Iqbal, nejlíp bude, když odjedem co nejdřív. Já jsem už dojedla, Nedžipe. Klidně můžeme hned. Pane Činare, dobrý den. Dobrý den. Můžeme si promluvit? Ano. Omluvíte nás, prosím? Samozřejmě. Prosím. Jak vám můžu pomoct? Nutně potřebuju peníze. Ovšem, kolik potřebujete? $1 000 000. I hned? I hned. V hotovosti asi tolik nemáme. Podívejte se, prosím. Já to nutně potřebuju. Ano, pane Činare, podívám se do trezoru. Minutku. Rejhan? Proč se tady pro boha zamykáš? Četla jsem si. Totiž v tomhle domě nemůže být člověk chvíli sám, proto se občas musím zamykat. Tak to chápu. Člověk si musí umět poradit. Co tvoje těhotenství? Není mi špatně, ale začala jsem mít chutě. Neumím to zastavit. Buď opatrná, bude to brzy vidět, když hodně přibereš. Žádný strach. No a co ty? Našla jsi něco zajímavého ohledně naší Toprak? Něco jsem zjistila, snad to vyjde. Její slabé místo je její bývalý manžel. Když se k němu dostaneme, dosáhneme svého cíle. Tak si pospěšme, Rejhan. Protože zatímco my se tu snažíme, ta holka nebude čekat. Jak se na to tak dívám, mohli bychom mít úspěch. Byla jsi podívat ve firmě? Ano. Obědvala jsem s Činarem. Já s ním taky mluvila. Žádal mě, abych ti pomohla. Já vím. Říkal mi to. Bylo by to super. Když se budeme chovat rozumně, určitě se to vyplatí. O tom vůbec nepochybuju. Víš, že my dvě společně zvládneme všechno.
Co tvoje těhotenství? Celkem dobrý. Bez problémů. Neměj obavy. No jasně. Vždyť ty přece nejsi těhotná. Tak dlouho jako já. Tak tebe už přešla chuť? To kvůli mně? Ne, ale tebe chuť nepřešla, Nedžipe. Přestaň. Ten hovor se sestrou jsem nezvládl. To tě štve, chápu. Co teď nadělám? Zkoušeli jsme to, Nedžipe, ale nevyšlo nám to. Bůh to nechtěl. Ano, Mehmete? Nedžipe, kde jsi? Jsem na cestě. Stalo se něco? Ano, ve firmě u vodní nádrže se stala nehoda. Jaká nehoda? Co se stalo? Co se děje? Kdo je to? Mehmet. Ve staré budově u nádrže se něco děje. Nelekej se, byl tam malý požár, ale už ho uhasili. Požár? Jaký požár, Nedžipe? Ve firmě hořelo, ale nemám se bát, už je po všem. Bože, zachraň Činara. Ty jsi tam dnes nebyl na jednání s Činarem? Ano, když právě začalo hořet. Stalo se vám něco? Činarovi? Je v pořádku, neboj se. Všichni jsme se dostali včas ven. Činar? Je Činar v pořádku? Nic mu není, Iqbal. Mehmete, ty mi teď vysvětli, jak požár vznikl. Kde začal hořet? V 8. patře a pak se rozšířil do vyšších poschodí, ale díky bohu se nikomu nic nestalo. Naši zaměstnanci měli šok, poslali jsme je domů. Kdy se to stalo? Asi před hodinou. Krucinál. Proč mi nikdo nedal vědět? Proč se to dozvídám poslední? Měl jsem plno starostí, nenapadlo mě to. Po požáru jsem tu zůstal. A pak myslel jsem, že už to víš. To jsi myslel špatně. Nikdo mi nic neřekl, nikdo mi nezavolal. Takže jsem na cestě. Do tmy tam budu. Představ si. Ve firmě hořelo. Před hodinou to uhasili a mě nikdo nedal nic vědět. Jako bych tam nepatřil. Nikdo mi nezavolal. Ach, bože, Nedžipe. Neříkala jsem ti dávno, že už tě tam nepotřebují? Mimochodem, když už mluvíme o lhaní, ten, kdo má tolik zkušeností, ten určitě pozná, kdo a kdy lže. Ješim, člověk by měl umět napravovat staré chyby. To jo. Ale i když jsem podváděla svý okolí, sobě jsem nelhala nikdy, Rejhan. Tak si nelži ani ty. Prý ses dost naštvala, když firmu dostal od tvého bratra Činara. Přece jen. Ti dost vadilo, že nedocenili tvoji snahu. Tak si prohlásila, že odejdeš, ať si bez tebe dělají, co chtějí. A tím si to vzdala, ne? Potom ses musela snížit k těmhle fintám. Je to moudrý? Jestli to někomu řekneš. Proč bych měla? My přece držíme spolu, Rejhan. Já budu mlčet, dokud budeš mlčet ty.
Rychleji, prosím. Tady, pane. Děkuji vám. Prosím, pane. Děkuji. Kereme, je ti dobře? Neboj se. Činar nás odsud dostane. Přestaň se už obviňovat. Vždyť ty za to nemůžeš. Děláš si ze mě srandu. Co se tady děje? Žádný žvanění, parchanti. Píšete písemku z matematiky. A každý se stará jen o papír, který má před sebou, jasný? Dnes je poslední den k odeslání přihlášky do školy. Pošli ji. Ano, prosím. Dobrý den, mám otázku. Dokdy se musí odevzdat přihláška na vaši školu? Do tohoto pátku. Děkuji vám. Není zač. Proč jsi se nezeptala ve škole, Topra? Proč? Dobrý večer. Dobrý večer. Vezmi z auta mou tašku. Hned, paní. Dobrý večer, Nedžepe. Slyšel jsi, co se stalo? Ano, slyšel. Já to zjistila po tom, co jsme spolu domluvili. Volala jsem Činarovi, ale on mi to nebral. Pak dorazil Mehmet a od něj jsem zjistila, jak to bylo. Všichni jsou v pořádku. Díky Bohu, Zumrud. Chvála Bohu. Vem to nahoru. Činar ještě nepřišel? Ještě ne, paní. Já jsem mu zkoušel volat z auta, ale nebral telefon. Možná v tom zmatku někde telefon zapomněl. To je možné. Aha. Jaká byla vaše cesta? Našli jste nějaký hotel? Jsem unavená, jdu do pokoje. Chápu, že jste unavení. Půjdeme také, jestli chceš.
Poslouchejte, mladý muži. Myslím, že vás neplatím za to, abyste se jen flákal. Nerozumím. Nechápu, čemu na tom nerozumíte. Přestal se o Zumrud zajímat. Točíte tady, ale jinak nic neděláte. Paní Iqbal, prosím, vy nevíte, kolikrát jsem jí volal. Chtěl jsem se s ní sejít, ale ona mě odmítla. Přestaňte se vymlouvat. Za co vás platím? Najala jsem si herce. Tak to není, zahrajte. A co mám dělat, když sama nechce? No, to už je váš problém, Ozčane. Zítra tu ženskou zkrátka svedete a dáte mi vědět, kde a kdy se to stane. Je to jasné? Už se hrozně těším. Takže si teď dokončím školu? Když se budeš poctivě pilně učit. Dobrý večer, sestro. Jak se máš? Dobrý večer. Dobrý večer. Slyšel jsi o tom požáru? Ano, slyšel. Naštěstí se nic vážného nestalo. Přesně tak, naštěstí. A co vy? Oblížili jsme hotel. A jaký je? Líbil se ti? Je pěkný, čistý. Kde je Iqbal? Je u sebe. Zajdu za ní. Nemáš hlad, Nedžipe? Mám něco připravit? My jsme počítali, že se opozdíte, a tak jsme už po jídle. Nedělej si starosti. Jedl jsem. A přemýšlel jsi o tom? A o čem? To o naší firmě. Myslíte to vážně? Jestli nechceš, aby se firma přepsala na Taškiranovi, zabráním tomu. Díky, to nemusíš. Všechny věci spojené s firmou jsem přepsal na Činara. A i když se mi to nebude líbit, nebudu to řešit. Má-li to fungovat, musím to respektovat. Opravdu to chceš? Ano, Zumrud. Už jsem se jednou tak rozhodl. Jak chceš. O tom dalším si přemýšlel? Nic mi k tomu neřekneš? Nemám právo soudit tvé city, Zumrud. Když si to takhle přeješ, nemám k tomu co říct. Někdy jsou slova zbytečná. Tvé skutky mluví za všechno. To nechápu. To není náhoda, že jsi se z večeře vrátil tak brzo. Víš, doopravdy jsem si myslela, že zůstanete v tom hotelu. Jak tě to napadlo? Manželka přece ví, co její muž dělá a kde je, ne? Navíc si všímám všeho, co se děje v tomhle domě. Jenže to se pleteš, Zumrud. Že jsme přijeli dřív, s tebou nesouvisí.
To jsem se tě ale lekla. Promiň, proč jsi tu takhle sama? Proč jste mi nedali vědět, když jste přijeli? Líbil se vám hotel? Vůbec nebyl hezký. Takže jste tam jeli úplně zbytečně? To si vystihla. Věděla jsem, že to tak dopadne. Nechtěla jsem vám plést hlavu radami. Aspoň jste se na vlastní oči přesvědčili, jaký je to hotel. Jako by to nějak pomohlo. Není tu ani Činar a ani nevěsta se ještě nevrátila domů. To Prak ještě nepřišla? Ani ona, ani ten kluk. Doufám, že budou mít nějaké pádné a logické vysvětlení. Ona sama musí vědět, co má říct svému manželovi. Ty pláčeš. Ne, proč bych měla plakat? Mám podrážděné oči od nočního krému. Co jsi, prosím tě, od toho čekala? Měla jsi tohle všechno zapotřebí? Iqbal. Prosím, Nedret. Řekni, proč jsi tak utrápená? Nejsem utrápená, jsem jen unavená z cesty. A taky ten dnešní požár mě vyděsil. To ano, to chápu. Leknul seš?